Radecký hokejový klub přichystal fanouškům hokejový super víkend. První ročník Mount Hill Cupu se hrál v rámci přípravy, ale tak kvalitně obsazený turnaj zřejmě východočeská metropole ještě nezažila. No už když jsme oznámili někdy před půl rokem, že se tento turnaj bude konat a za jaké účasti, tak od té doby se o tom hodně mluvilo a na začátku přípravy trenér mimo jiné řekl, že máme před sebou jeden z nejkvalitnějších turnajů Vlastně v Evropě. Do Hradce Králové dorazily z Ruska dva týmy KHL, Omsk a UFA. A do bojů se samozřejmě zapojili hokejisté hradeckého Mountfieldu a pardubického Dynama. Vítězný pohár i v tak silné konkurenci zůstal doma v Hradci. Přistoupili k tomu, že to chtějí za každou cenu vyhrát, aby to zůstalo doma. Takže pokud mám hodnotit výkon hráčů, tak ten byl stoprocentní. Netradiční termín během letních prázdnin přilákal ohromnou masu fanoušků. My jsme čekali hlavně na derby, že přijde taková náštěvnost. To, že přijde po třech tisících na Omskaufu, jsme nečekali, ale průměrná návštěva na každé utkání je přes 2000, což je super. První ročník turnaje přinesl samá pozitiva. Vítězství hradce, velkou návštěvnost i plusovou finanční uzávěrku. Organizátoři tak věří, že prvním ročníkem byl položen základ dlouhodobější tradici.